bych rád poprosil dalšího předsedu krajského sdružení, který k nám tentokrát dorazil až z Hradce Králové, je to pan Jedlička. Díky za slovo. V dnešní době, kdy je Česká republika pravidelně žádána, aby své devizové rezervy posílala do Mezinárodního měnového fondu, je ideální čas na to rekapitulovat zapomenutou a velmi smutnou historii našich devizových rezerv. V roce 1919, krátce po vzniku Československa, se po vzoru sbírky na Národní divadlo uspořádala sbírka na národní poklad. V Československu se na základě vlasteneckého nadšení podařilo za přispění legionářů nashromáždit do roku 1939 90 tun měnového zlata. Díky tomu byla Československo mezi válkami ostrovem stability v hyperinflaci postiženo Evropě. 49 tun zlata jsme měli v době propuknutí okupace uložené u britské centrální banky. Jako neskutečné může znít to, že soukromá centrální banka Velké Británie jasně před propuknutím druhé světové války československými devizovými rezervami dobrovolně financovala Hitlerovu válečnou mašinérii. 20. března 1939, 5 dnů po začátku okupace, bylo britskou centrální bankou převedeno 23 tun českého zlata prostřednictvím Bazilejské banky pro mezinárodní platby na účet nacistů. Dalších 26 tun nám bylo ukradeno přímo britskou centrální bankou. Když se československý ministr financí snažil dozvědět, kde toto zlato během války skončilo, bylo mu řečeno ústy guvernéra britské centrální banky Montague Normana, že se jedná o vyšší zájmy a vojenské tajemství. Jak konstatuje Stanislav Motl, autor knihy Kam zmizel zlatý poklad republiky, zbývá doufat, že 26 tun našeho zlata posloužilo v boji proti nacistickému Německu a nikoli nějakým transakcím, jejíž cílem bylo rozmnožení bohatství blíže nespecifikovaných bankovních kruhů. Po revoluci zažili naše devizové rezervy další ránu. Václavem Havlem zvolená bankovní rada v čele s Josefem Tošovským, dnes zaměstnancem BIS, Banky pro mezinárodní platby, nejen v tajnosti prodala 56 tun zlata za historicky nejnižší cenu, prodala také 10 tun nesmírně cenných zlatých mincí, neznámo komu, za hmotnostní cenu kovu. Za tuto obrovskou krádež za bílého dne nebyl doposud nikdo potrestán. O další stovky miliard jsme od revoluce přišli díky sanaci bankovního sektoru, kurzovým rozdílům, dotaci soukromým bank prostřednictvím reposazby. Bez nadsázky lze říci, že Česká centrální banka je nejhůře hospodařící státní subjekt. Je čas, abychom s našimi devizovými rezervami začali hospodařit rozumně a uhradili s nimi náš státní zahraniční dluh a ne nesplatitelné dluhy členů eurozóny. Vítězové a poražení této celosvětové finanční krize jsou dopředu známy. Budou to jednotlivci a národy, které budou disponovat většími zásoby skutečné měny zlata. Protože ničím nepodložené státní peníze se s největší pravděpodobností na základě nesplatitelných státních dluhů a kolapsu frakčního bankovnictví stanou buď zcela bezcenné, anebo se jejich hodnota díky inflaci drasticky sníží. Naším hlavním tématem se kromě vystoupení z EU stává vystoupení z Mezinárodního měnového fondu. Tento bod sdílíme s republikánským kandidátem na prezidenta USA Ronem Paulem, který se ve včerejších republikánských primárkách umístil jako druhý a pro kterého vystoupení USA z Mezinárodního měnového fondu je jedna z hlavních priorit. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Jedličkovi. Já bych rád dodal, že Česká národní banka má k dispozici asi 12 nebo 14 tun zlata. Jedna z nich je vystavena v ČNB. Není to hromada cihlíče i cihel větších, než je tenhle stánek. Takže celý ten zlatý poklad v ČNB se vejde do velmi malého prostoru a máme zlatou rezervu velmi malou. Jediné, co mě potěšilo, když jsem viděl poslední emisní plán ČNB, že na zlaté pamětní mince se používá několik tun zlata, to znamená, že ČNB alespoň
prodává zlato svým občanům, kteří zlatý poklad drží sami, když to neumí naše Česká národní banka. Já bych